Nejvíc přání je po Leonardu Cohenovi. To jsem rád. Já jsem vděčný osudu za to, že sice tak pozdě, ale přece jen jsme měli u nás možnost ho v Praze třikrát vidět. Byl to pro mě vždycky úžasný zážitek. On mě provází vlastně od roku 68, kdy vydal první album. On těch alb vydal hříšně málo, ale pak už jsem čet všecko jeho básnické sbírky, novely. Musím říct, že mi hodně z kraje pomohl Pavel Šrůd, který vůbec dobře, i když on je víc španělštinář než angličtinář, tak dobře, no dobře, krásně toho Cohena překládal. Cohenovo poslední album You Want It Darker, už ten název Chceš to temnější, nad tím můžete přemýšlet od rána do večera. Pustíme si It Seemed the Better Way. Zdálo se to tak lepší. Leonard Cohen.